Zdravím vás, vážení přátelé z Black Lotusu, u pravidelného posezení o páté. Blížíme se k ročnímu výročí, že jo? No, to je ještě daleko. Vašku. To je ještě daleko, ale tak nějak, jak jsme to tady upravili a jedeme po tom jednom tématu, tak už jsme si odškrtli Magic, už jsme si odškrtli deskovky. A dneska si můžeme odškrtnout další položku. Z těch našich témat. Tou položkou je, prosím, komiks. Komiks. A jaký komiks jsme vybrali? Vybrali jsme komiks, který podle mě srší kvalitou. A to je komiks, který se nazývá Americký upír. Jo. Tak já ukazuju teda, jestli můžu říct už rovnou dvojku. Je to tak, ukazujeme dvojku. Důvody jsou prosté, protože někdo má jedničku doma a nejsem to já. Ano, jsem to já, protože jsou to moje komiksy. A prosím vás, přímo z BB Artu jsou, z BB Comicsu jsou ty komiksy zavřené ve folii, takže samozřejmě rozdělávat nebudeme, ale protože my jsme fajnšmekři, tak my si i kupujeme ve vlastním obchodě, že Vašku? OK, jdeme na to, nebudeme zdržovat. Ano. A pustíme se do Amerického upíra. Ukaž nám něco, co se týče, nebo dokážeš nám povědět něco o tom komiksu úplně v úvodu, o čem je, tak obecně, protože Americký upír naznačuje to Ameriku a naznačuje to upíra. Takže, co si pod tím mám představit? Mám si představit nějakého upíra, co běhá po Wall Street a po večerech obchoduje s akciema a po nocích pronásleduje ženy v temných uličkách? I muže v temných uličkách. Ve své podstatě máš pravdu, ale to přízvisko americké zde není bezdůvodné, protože všechno americké je lepší. A nebo vylepšenější. Takže Americký upír bych mohl přeložit jako vylepšený upír, podle teda mojí logiky věci. Takže no, kam asi tedy mířím je to, že ten americký upír je lepší než normální upír. Já si tady listuju sám pro sebe, ale to zkusím něco si tak jako všiml. Ukázat něco i vám, ať máte něco z té kresby. O americkém upírovi je důležité zmínit, že počátek toho příběhu vlastně tak nějak je zasazený do konce dobývání toho západu. To znamená na konec 19. století, počátek 20. století, kdy vlastně se ta Amerika zcivilizovala. Dochází k tomu přelomu, kdy se ten svět stává civilizovaným, ovládají ho vlastně nové technologie, jo, ať je to film, ať je to automobilový průmysl, jo, všechno tady je v tom světě nové a do toho vstupuje i ten nový upír. Ano. Nový upír, to řekl možná lépe, ne, nebo lepšeji, lepšeji než já. Lepšeji než ty. Celý ten příběh teda popisuje toho amerického upíra, toho prvního zrozeného, nového, lepšího. Vylepšenějšího, ano. Lepšího upíra, který... To je krásná holka. Který si klade vlastně jenom jeden cíl. Ano, ty horší upíry, kteří jsou evolučně za ním, dostat tam, kde všichni patří. Je to tak? Donikam. Donikam. Je na vrcholu potravního řetězce, ale je tam sám, což mu přináší určité nejistoty a nevýhody vůči tomu běžnému upírstvu, které se tam relativně, ne v hojném počtu, ale v určitém počtu nachází. Takže on tak nějak jakoby prochází, já bych chtěl říct, víš co, tou krajinou toho, toho divokého západu, ono to tak není, jo. Ony ty komiksy se odehrávají teda z drtivé části až tedy v tom 20. století. Ano, to je pravda. Ale jakoby ta část toho westernova tam je cítit jakoby skrz celý jo. Ten komiks, jo. Celá ta postava je prostě... Já s tou souhlasím. Je prostě takový ten Billy Kid, jo, takový ten bandita, jo, takový ten jo, okloukánek, takový ten drsnej, co se sám vytvořil, self-made, jo, ano, takový ano. Ten... Já jsem velmi rád, že se dotkl toho hlavního hrdiny, protože tento komiks je prapůvodcem, zdrojem Vertigo, takže asi je vám jasné, že ten hlavní hrdina, i když bude silnější, tak bude mít své klady i své zápory. Jo, to, no, víš, co tím chci říct, jo? A to jsem v podstatě řekl, já jsem to jenom jako kdyby doplnil, přihrál jsem polivčičku svému oblíbenému vydavatelství. No, určitě. Jo, jakoby on je opravdu
není to černobílá postava, ano. A zároveň to není ta postava supermanovského typu, prostě nesmrtelný, neporazitelný, jo? On je takový, tak jako já a ty, ano. Když bychom byli upíři a chtěli bychom zabít všechny kolem. Asi, asi takhle. Ne, je fakt, jakoby ta postava je docela bohatá. Ano. A tak na to, z jakých poměrů on vychází, protože on opravdu tam zpočátku figuruje jako nějaký bandita, jo, nějaký... Takový hejsek možná. Nějaký renegát, jo. Ano, je to tak. A jakoby, tak on docela dost, podle mého názoru, jako hodně prozře a je takový, že už ví, že hlavou zid neprorazíš a že ne všechno by měl řešit sám a že občas je lepší, když na někoho deleguješ ty činnosti a jako jenom se díváš. Což se mi líbí, protože ta postava díky toho nejde bez hlavě stránku po stránce do boje, jo? Ale je to spíš jako silný manipulátor je to. Jo? Je to okopávač kotníčku bych možná řekl. Víš, jako že... Jako... Když nevrhne se na tebe přímo, dvakrát si kopne. Je to tak. Jo. Hledá slabé místo, jo, tamhle tichne. No. Tahá za ty nitečky, ale přitom ví, kam míří. Jo, a tady ale bych narazil. Tady teda bych se vyhnul už tomu, že mluvíme spíše kladně a tady bych už přišel k těm záporům. Počkej, kladně jsme ještě nezačali mluvit snad, ne? Jsme to řekli ne, to něco k obsahu mírně. No dobře, tak řekni nám, co se třeba asi, když chceš o tom, co se ti nelíbilo. Pro někoho to nemusí být zápor, tak co se ti teda, Vašku, nelíbilo? Pomíneme ty klasické věci, které byste čekali, že se budou v tom komiksu jako vám líbit, protože to je Vertigo. Ano. Tak co bys ta autorská to... skvadra, kterou bys mohl ukázat na kameru, je víc než kvalitní, jo, a takže v tom scénáři, jo, v té kresbě, v tom zpracování hledat nějaké chyby je... Hloupost. Tak někomu se nemusí líbit ta kresba. Ano, jakoby tam potom už podle mě zasahuje spíš než nějaký objektivní prostě nedostatek, spíš nějaký subjektivní názor každého člověka. Jo, s tou kresbou třeba někomu se to nemusí líbit, ale jo, nelze k ní technicky nic vytknout, vypadá to hodně dobře, jo, postavy jsou dobře vykreslené, prostředí, jo. Tady opravdu není co to a ani potom třeba designu toho příběhu, jo, je to srozumitelné, navíc tady jsou skoky v čase, jo, docela výrazné, tak není to tak jakoby bolestivé přichody, jo, to všechno jsou, je to dobře zpracované, ano? Ale... Tak pojď, už se vymáčkni. Ne, dva problémy pro mě, ano. To, že on, jak jsme říkali, je ten nový, velký, nejlepší americký upír. Ale on je zároveň strašně mladý a to jde podle... Pro mě v těch myšlenkách vždycky ten upírský lore... No, já už to vidím. Upírský lore vždycky je představovaný tak, že ti prastaří upíři jsou opravdu ti mocní, opravdu ti zkušení a tak dále. Jo. A tady nějaký hejse, kterému je 80-100 let, to tam řeže jako když... Já úplně vidím toho tvého starého upíra, tak jak si ho představuješ ty, a to z filmu Interview s upírem, jo, toho Banderase s těmi dlouhými vlasy, jak tam skoro pluje nad těma všema, no. A těmi jako mladými upíry v uvozovkách v podstatě pohrdá. Jo, tak a je to... Takže to chceš říct, jakože to ti na tom vadí. Neříkám, že je to ta moje výtka vůči tomu. Já chápu, proč to tak je, protože zase, jo, tady můžeme vidět ten odkaz, že ta Amerika vlastně ten svět neomezených možností, jo, ten nový svět, jo, to vlastně všechno nahrává tomu, že on opravdu by měl být jakoby ten mocný. Jo, zároveň ale to jde proti nějakému mému vnitřnímu vnímání upíru a těch postav jakoby mytologických takhle. A druhá věc, no to jsem teď zapomněl, takže... Já budu muset horko těžko vzpomínat, počkej, negativa, co jsem tam chtěl říct? Tak vzpomínej, mám mluvit já? Můžeš mluvit, máš dovoleno. V podstatě je to, protože jsme ji ukazovali, kniha druhá, takže je to komiks, který je na pokračování. V současné chvíli jsou tedy dva díly, v tom prvním vlastně vás uvede to do toho děje, a představí toho nového upíra, těch dalších jako kdyby
V tom druhém díle, ne v tom dalších, ale v druhém díle už se rozvíjí více ta mstící linka, která tam je. Takže očekávejme, že tedy ty pokračování budou tím, že to dělá BB Comics, což je v podstatě převlečený, že je to BB Art, no. Tak bych se nebál toho, že to někde skončí, tak jako u některých jiných českých vydavatelství, kdy nevíte hodiny a dne, kdy to, jestli to vydají nebo ne, nebo jestli vám náhodou neřeknou, udělejte si předprodej, abychom to vůbec vydali, protože jsou tady takové... Naražíš na... Ne, já nenaražím už na nikoho. Už na nikoho nenaražím. Nenaražím. Ta cena podle mě je příznivá. Já si myslím, že pokud jste se podívali na ty kresby, tak je to cena obvyklá k tomu komiksu, je na úrovni 500 korun a myslím si, že za počet těch stránek, protože ty komiksy jsou oba dva stejné, má to hodně stránek, teďka zase nikde nic nevidím, ale jo, tady je to 150 stránek, si myslím, že to je moc pěkné, je to na kvalitním papíře. Takže za mě, já tady osobně toho amerického upíra hodnotím třeba vysoko, ty to asi nemáš právě kvůli těm svým výtkám, které si, nebo výtce, které si řekl, protože jsem to vzpomněl. A můžeme o ní zase rozebrat, tak pojď do toho. A druhou věcí, která se mi nelíbí, ano? Je fakt, že hlavní hrdina z nějakého důvodu je nakonec strašně chytrej. No to ale jako ty upíří buňky, víš? A ty protivníci jsou strašně trošku horší. Jsou strašně jakoby hloupí, no. No. Ne, opravdu tam je prostě předod z nějakého, nechci říkat prostého bandity, jo, on je šéf nějakého gengu, jo. OK, nějaké asi schopnosti má, ale ve chvíli, kdy dojde k té přeměně a tam je nějaká časová prodleva mezi tím, než začne vykonávat tu pomstu a tu svoji čistku, ano. Tak se stane strašně jako uvědomělý, chytrý a manipulativní, jo? Opravdu prostě se s něho stane takový ten, no, ale... jo, ten mozek, jo, celé té operace, taková ta šedá eminence, jo, prostě takový ten myslitel, jo, takový ten no, třeba, a takový... nezdá se ti, že když sleduješ všechny ty pozovká hrdiny, superhrdiny z těch komiksů, že nakonec oni jsou všichni jako takhle na stejné palubě tady s tím pánem? No právě. Jako když si vezmeš no, Clark Kent, to je z Menzy, že jo? Jo, ne, Spider-Man, ten je taky v Menze, to jsou všechno chytří moc lidi, že? Jo, oni tam, ale jakoby, tam v těch komiksech většinou je ta premisa už od začátku, že toho člověka představí jako chytrého a zároveň žádný z těch superhrdinů nebo z těch jo, lidí, které jsi zmínil teď, jako opravdu není ten dotahá za ty nítky. Prostě Superman přijde a někoho praští, jo. A co by na to řekl? Co by na to řekl Iron Man? No, to jako je, ale jakoby zase, on jako figuruje už od začátku jako inteligentní, bohatý člověk, který má ty prostředky na to, jo. Ale jo. Tady teď prostě najednou narážíš na člověka z ulice, na nějakého random človíčka, který nemá žádné předpoklady, jo, prostě nevyrůstal prostě v obchodním impériu, nevyrůstal prostě na, já nevím, řeknu, na královském dvoře, intriky a takové věci, jo, a z ničeho nic k tomu prostě přijde jako k slepý ghostým a ovládá to prostě místerně. Ano. Jo, tak. Je to jako, ten předat mi přijde takový jo. Násilný, jo, jakoby, jo. Že, jo, protože on tam není vykreslený vyloženě jako nějaký prostáček, ale je to ten váš westernový bandita, jo? A on byl takový vychcánek od začátku, mě to tam se tak jako zdálo, no víš? Jako je, ale je rozdíl být vychcánek a naplánovat si útěk z vězení na divokém západě pomocí dynamitu. Jo, to je neocele to je. A pak zorganizovat prostě vyvraždění půlky Hollywoodu. Jo, hollywoodské smetánky. Smetánky, proč asi? Jo, jako... Je to takový docela prosím. Já tě poslouchám, já jsem si tam toho nevšiml. Jo, tvoje připomínka k tomu, tu jsem slyšel dnes poprvé, ale jako já jsem si toho nevšiml a mě to tam jako kdyby nevadilo. Jo, já neříkám, že mi to vadilo vyloženě, ale je to totiž... prostě něco, co mě jakoby, jako trklo prostě, když jsem to četl, říkám si,
Sakra, tak on je tady prostě fakt jako bandita, co vylupuje s šátkem a pistolí banky. Uhum. A teď tady najednou on manipuluje nějaké lidi, aby se něco stalo, jo, jako takhle jsem si říkal, najednou je to tak jako... Možná, že kdyby byl starší, tak bys mu to odpustil, že by se to mohl naučit. No, je to tak, jako by ten přerod je tam fakt rychlý, to je jako asi ta moje jediná velká výtka, jo, stran tohodle. Ale je, já musím říct, přátelé, že je hodně subjektivní. Protože jo, já jako nikdy to nevydávám za objektivní ano, názor. Tohle je jako tohle jsou... není recenze, že tohle je prostě náš pocit z dané věci. A tak vždycky. To v podstatě recenze může být a může tam být i to, no myslíš si, že ne? Já si myslím, že kdyby tohle měla být recenze, tak ano. Tohle by tam mohlo být zmíněno, ale asi bych tam určitě potom dodal, že to je jakoby můj subjektivní názor. Aha. Že to prostě není věc, kterou tam jo. musí vidět mimo moci každý. A nebo každý musí vnímat jako nedostatek. Jasně, jo. Jo, třeba to, že jakoby on jako mladý upír poráží ty starší, tak to už bych třeba v recenzi zmínil, protože to je proti těm obvyklým postupům, jo, proti těm obvyklým myšlenkám. A proč zmínil, to tak je? Protože on je americký upír. Dobře, takže s americkým upírem to utem. Jo, za mě teda podle mé hodnocení takové, že je to... nadprůměrný, těším se na další díly, já jsem se s tím hlavním hrdinou ztotožnil, mně se to líbilo, mně se líbila ta myšlenka, že upíři dostanou na frak od někoho jiného, který nemá takové třeba si omezení jako normální upír. No, já určitě, jako taky bych řekl, že to je nadprůměrný komiks. A ty to říkáš ale... tak, jak kdyby ho zakopával asi 3 metry pod zem, jako. Ne, ale jakoby nějaké ty výtky jsem k němu měl, jo. Jakoby jasně. Není to takové to 100% přijetí, jo. Je to... Ale tak jasně. Odměřené prostě přijetí, je to dobré. A záleží, jak prostě ten vývoj bude dál, jo. Dejme tomu, že nějak se stanovil ten svět, nějak se stanovily ty činnosti. Mm. A já třeba upřímně bych byl jako rád, kdyby se opustila ta premisa prostě... toho, té pomsty a jakoby rozvíjelo se to trochu jinak, protože ta pomsta je... Jakože chce ovládnout svět? No to neříkám, ale prostě je to něco, co tak nějak ale... čekáš, jo, prostě je to takové to typické, ale jo? To chápe, jako to je, jako když už bys to takhle, tak bys nemohl napsat v podstatě nic, protože všechny věci v našem lidském životě jsou hnány iracionálnem. Dle mého názoru, jo, všechny věci, které děláš, jo, jsou ve své podstatě iracionální. Jo, určitě, ale já jenom jako fakt říkám to, že... Nebo emoční, tak to... Ta postava je dobrá, aha. Ale jako líbilo by se mi jinak ji použít, nebo v jiném tak příběhu. Tak zkus nám jako říct, jako, jak si bys to představoval. Třeba nás poslouchají někdo z Vertiga. No, tak uvidíme, tak zkusíme. Leče. No, tak zkus. Ne, jakoby, mi třeba se líbí ta postava tou svojí, jakoby... Nechci říkat ultimátní, ale opravdu tou svojí extrémně výraznou mocí, mm-hmm. jo, oproti těm běžným upírům. A líbilo by se mi, kdyby třeba narazil na jiný druh mystična, jo, něco mimo ty upíry, anebo kdyby řešil třeba komornější věci, jo, komornější problémy. Co tak by... jak je to v mýtech, jo, no. Kdy prostě tam vystupují desítky jakoby pohádkových bytostí, mm-hmm. ale řeší se tam zcela běžné věci jakoby toho lidského života, jo, mm-hmm. prostě peníze, nevěry a takové, jo, mm-hmm. to tam, jo. Mně se právě líbí, že on ten, jako ten americký upír není ve své podstatě zaměřený až tak na lidi, no. Ale právě na ten v podstatě svůj poddruh, ten toho evolučního předchůdce, víš? Je to pravda, jako, má to určitě jakoby jo. Klady v tomhle. Protože mě to třeba připomnělo Blade'a. No. V té věci toho, že existuje jako kdyby ten nadupír, který si povídá. Já jsem právě povídá... jako myšlenkově, jako je to jasné, aha. že ti to napadne a asi spoustu lidí aha. jo, to napadne. Já jsem to nechtěl zmiňovat, protože to nechci porovnávat. Hlavně protože je to zasazené jinak časově a je tam jinak jsou tam pojatí upíři. Tak to je úplně, samozřejmě ono. Ale jo, jakoby ta základní myšlenka je jakoby stejná, že vlastně jsou nějaký nový druh upíra, který je výkonnější než ty předchozí, mm-hmm. jo. A logicky tady dochází k tomu střetu, který je i v tom Bladeovi, že ti upíři původní chcou se zmocnit těch znalostí, schopností mm-hmm. toho nového. Zároveň ten nový je hnaný touhou, povinností, pocitem, jakoby se jim postavit, jo.
Jo, to je jakoby je podobnost. Jakoby já jsem tady narazil nechtěný sud. No, jakoby tady ta podobnost je jakoby silná, ale každý ten svět je pojatý podle mě jinak. Podle mě úplně jinak, protože no, v Bladeově je to víc takové akční do akčna, víš, mi tam připadá ten nad upír takový brainless, víš, jako. No tady právě, a to je připadá, něco, co bych jako čekal, že bude on jakoby na základě toho, jaký má ten původ, jo, jak vznikl a co vlastně dělá, což je jakoby nějaká to pomsta, tak bych ho čekal spíš takového brainless. Jo. Tady je prostě mistr triku a převleku, jo, prostě. Ale nic proti tomu, je to fakt dobrý komiks a určitě každý, kdo třeba tematiku upíru a nebývá moc často zpracována v komiksech takové kvality, jo? Ne, chce se vyhnout třeba superhrdinským věcem vyloženě, tak tady... Tak tady, jo. Jo, ale jsou jiné možnosti, jo, třeba mýty. Určitě. Dobře. Mějte se. Mějte se krásně a u dalšího posezení opáté. Naschledanou.